Na léta Kulkovský si často vzpomíná, na první skautský slib, na jeho krásný slova. Je sobota 30. dubna roku 2005. Na zastávku v Plzni Bolevci přijíždí mimořádně vypravený osobní vlak. Doba příjezdu není uvedena v žádném jízdním řádu. Ve vlaku není průvodčí a k nástupu do něj nepotřebujete žádnou jízdenku. Zdarma sveze totiž každého, kdo má skautský kroj. Je konec dubna a to už tradičně každý třetí rok patří Plzeň skautům. Koná se zde záporočeské skautské džemborí. Tak je to už čtvrtý ročník našeho džemborí a mám takový pocit, že se připravoval s velkými rozpaky. Všichni už věděli, co ta příprava představuje, že to je dost náročné a zvláště pro lidi, kteří jsou v zaměstnání, to představuje velké vypětí. Ale teď přišel ten čas, že všechny ty přípravné práce a ty obtíže a podobně jsou za námi a džembory vypuklo. Kolem nás je teď mnoho desítek, ba stovek lidí, dětí, mládeže i činovníků a všichni mají takový dobrý pocit, že se věc podařila. Je těsně před 10:00. Plzeňským chodským náměstím zní státní hymna a k pomníku americké armády čestná jednotka pokládá kytici. Vzhledem k tomu, že je nás oficiálně přihlášeno na tábořiště 1464 a sem dochází výpravy Old Scoutů a některých našich oddílů, tak předpokládám, že na náměstí nás bude tak kolem 1800 do 2000 maximálně. Přesun byl bez problémů, byl zorganizován pomocí dvou skautských vlaků, což se mně osobně velmi líbilo. Přesně v 10:00 se proud bezmála 2000 skautů dává do pohybu. Úvodu státní vlajka, vlajky záporočeských oblastí, náčelník chlapeckého kmene, krajští vůdci, vůdce džemborí se svými zpravodaji, za nimi čestná jednotka vodních skautů, hosté, svojsíkův oddíl a vojenská hudba 35. pěšího pluku. No a pak už jednotky výprav z jednotlivých okresů záporočeské oblasti. Takovéhle setkání vlastně podporuje, zvlášť když je mezinárodní, tak podporuje tu hlavní myšlenku skautingu. Skaut je přítelem všech lidí dobré vůle a bratrem každého skauta. Abych mohl být někoho přítelem, tak ho musím znát. Tím spíš mám-li být někoho bratrem. A k tomu jsou takováhle setkání. Vyrovnaná jednotka pochoduje Klatovskou ulicí, prochází od Chodského náměstí přes Belánku kolem památníku Tomáše Garrigua Masaryka. Tam stojí čestná stráž. Stejně tak je tomu i u památníku Díky Ameriko na křižovatce u práce. Příslušníci skautské ochranné služby a české policie tradičně dohlížejí na pořádek a bezpečnost účastníků a to po celou dobu průvodu. Celou trasu lemují diváci dávající najevo své sympatie skautingu. V okamžiku, kdy čelo průvodu docházelo na náměstí před čestnou tribunu, konec teprve míjel křižovatku u práce. Na náměstí se jednotky řadí podle výprav a okresů vedle sebe. Z tribuny zatím zdraví průvod čestní hosté, nejvyšší představitele Plzeňského kraje, města Plzně i samotného Junáka. Skauti a skautky, nazdar!
Následují slavnostní předání ocenění na tribuně. Kromě několika skautů je vyznamenáním skautská vděčnost ocenil i vedoucí kanceláře primátora města Plzně Vladimír Pálek, a to za svoji mimořádnou pomoc při zabezpečení realizace všech posledních setkání. Tak samozřejmě je to pro mě velká čest, já si to velmi vážím, i když si myslím, že já jsem v té své funkci nedělal nic zvláštního a doufám, že to je a zůstane plzeňským standardem a že i mí následníci v té funkci budou prostě přistupovat k té práci a ke skautům stejně, jako jsem to dělal já. Tak v podstatě jsem v roce 2002 absolvovala ve Wasserspengu rakouskou lesní školu a díky tomu jsem toho dosáhla. Znamená to pro nás zase spoustu další práce, protože toto považujeme za první krok k tomu, abychom i v českých zemích zavedli činovnické vzdělávání, vzdělávání instruktorů dle mezinárodních pravidel a zásad VOSMU. Náčelník velí rozchod. Historické plzeňské náměstí se v Mžiku mění z nástupiště na obrovské hřiště. Slavnostní kroje nahrazují trička a tak je rázem jeden roh náměstí červený, další bílý, žlutý a poslední zelený. Už se barvy prolínají mezi sebou, chytají i podbíhají, tvoří obrazce. Škoda, že se všichni diváci nevejdou na plzeňskou věž. Z té představení vypadá nejpůsobivěji. Jsem rád, že už po čtvrtý se uskutečnil jamboree. Věřím, že bude mít stejné dopady jako ty minulé. To znamená hodně nových kamarádů, hodně nových přátel, hodně nových vztahů mezi oddíly. Tady ukáže třeba tu sílu, že nejsme sami jenom v tom našem oddíle, ale že je nás spousta. Tady se nás sešlo 2200, tak to už je docela pořádná síla. V historické budově Měšťanské besedy probíhá mezi tím setkání primátora města Plzně s vedením štábu jamboree a se zástupci jednotlivých okresů. Tento objekt patří k těm nejreprezentativnějším v krajské metropoli. Měšťanská beseda prošla nedávno rozsáhlou rekonstrukcí. Obnovenými secesními interiéry nás osobně provedl primátor Miroslav Kalous. O tom, jakou péči věnují představitelé plzeňského magistrátu udržování nadstandardních vztahů se skauty, svědčí i tahle skautská lilie vytvořená na rautu konaném u příležitosti setkání. Na oplátku dostali radní od štábu jamboree trička, pamětní odznaky a upomínkové předměty. Kromě krásného prostředí, kromě pohostinnosti, tradic a historie, také vlídné přijetí Plzeňany a přátelské vztahy, to vše můžeme nabídnout. Myslím si, že skauti mají na radnici dobré jméno a není to jenom kvůli mé maličkosti, ale především kvůli tomu, co v Plzni skauti dělají pro společnost jako celek. I v Doubravce máme skauti a mají své velké problémy. Většinou jsou to majetkoprávní pozůstatky z minula, takže snažíme se pomáhat to řešit. Snažíme se pomáhat jim při budování zázemí, při budování kluboven a podobně. Na druhou stranu myslím, že skauting a nejen pro Plzeňany, ale pro všechny lidi znamená výchovu dětí k těm z nejzákladnějším hodnotám společnosti. I v těch našich domažlicích, kde jsem na své skauty moc pyšný, jsem velice rád, že je tam máme, snažíme se jim připravit co nejlepší podmínky a věřím, že i oni budou takovým základním kamenem té příští generace a té společnosti, kterou bychom si v Domovicích přáli. Čtyřdenní jamboree, pořádané od čtvrtka do neděle, připravoval tým 40 skautů už od loňského října. V posledních týdnech před samotným zahájením už mnozí dobrovolníci věnovali přípravě i několik hodin denně. Na samotné akci bylo v takzvaném servis týmu připraveno pomáhat 142 skautů. Jejich úkolem bylo zabezpečit provoz, zajistit bezpečnost a samozřejmě i bohatý program. Asi
asi takovým hlavním prvním hybným bodem bylo rozhýbat štáb, to znamená skoordinovat, dát dohromady lidi, kteří potom se věnovali svým jednotlivým úsekům, to znamená zpravodaje. Co se týče toho, že mým hlavním úkolem bylo asi sehnat ozvučení a osvětlení akce, záchodu, odpadku, další patře třeba průvodci. Já jsem zpravodaj pro bezpečnost a spolu se skautskou ochrannou službou se tady snažím zabezpečovat tenhle ten celý areál, který je rozdělen do dvou částí. První část je kemp, druhá část je pláž. Tak já jsem přijal funkci programového zpravodaje a přijel jsem si sem především vypít kávu, poležet a případně se podívat, jak to dětem jde, a na všechno ostatní mám vzadu schopných lidí, kteří to všechno udělají za mě. Takže já mám na starosti technické zabezpečení, to znamená pódia, prostě veškerý vybavení, který tady je, aby i program měl s čím pracovat, to je můj úkol. Na čtvrtém západočeském džemborí zajišťuji tiskové zpravodajství, tiskové informace, tiskový tok, odtud vlastně na média. Já tady vlastně mám na starosti pouze hospodaření celé akce. V autokempu Ostende u Bolaveckého rybníka, kde se džemborí konalo, bylo ve stanech ubytováno 1368 skautů z celé České republiky. Nejpočetněji zastoupena byla samozřejmě Plzeň. Mezi účastníky se objevili ale i skauti z Německa a Rakouska. Vzhledem k tomu, že už tady máte delší dobu takové dobré kontakty, tak si představuje, že to bude dál pokračovat v přátelském duchu a že vidí možnost mnoha dalších akcí. Nejmladší ubytované světlušce bylo 7 let, nejstaršímu skautovi 75 let. Celkem tu bylo 670 výprav. Mimochodem, nejpočetnější výpravou se 57 skauty se zúčastnila plzeňská vločka. Stanový tábor se rozprostíral na 5000 metrech čtverečních. Jídlo se vydávalo na třech místech a doba na výdej jednoho pokrmu musela být kratší než 10 sekund, aby se vše programově stihlo. I z tohoto důvodu se servírovalo výhradně na nádobí z plastu. Skouti se na sobotní průvod Plzní, který začínal na Chodském náměstí, dopravili dvěma plně obsazenými vlaky. Ústředním motivem džemborí se stala hra, v níž byli všichni účastníci rozděleni podle barev plzeňského znaku do 4 armád. Jedno vojsko bylo bílé, další žluté, třetí zelené a poslední červené. Od čtvrtka pak bojovali všichni účastníci mezi sebou. Měli svého generála, taktiku, uniformy, tedy vlastně trička v barvě své armády. Červené armádě, aby si hlavně dobře zasoutěžili. Samozřejmě podle skautského zákona a v duchu dobré nálady. Potom, aby se jim taky dařilo a celé džambory si užili a dobře na něj vzpomínali. Protože odjakživa jsem žlutá a žlutá vždycky byla nejlepší. A když se podíváš na naší armádu, tak je složená rovnoměrně ze všech sil. Máme tam výborné matematiky, výborné běžce, výborné zpěváky, světlušky, skautky, skauty, rovery, máme tam všechny. Že stejně jako na pokřiku vyhrajeme a trošku nám to dneska haprovalo ve členech, ale to je tím, že žlutý hodně zabrali, ale já myslím, že i tak je porazíme. Já bych chtěl pozdravit všechny účastníky bílé barvy. Mám tu čest být jejich generálem a myslím si, že jsme dobří, aspoň v prvních dvou disciplínách jsme to ukázali. Obě dvě jsme vyhráli a i kdyby nevyšla žádná jiná, tak jsme ukázali, že bílá barva stojí za to. Takže všechny pozdravuju a děkuji jim za to, že tady společně se mnou byli. Žlutá je barva naše i vaše. Já myslím, že by si hlavně měli odnést to, jaká tady byla parta, a doufám, že se tady vytvořila dobrá parta i mezi barvama navzájem. V podstatě s tou žlutou jedeme v týmu už od včerejška, od rána, a zase červený s bílej majdou spolu v týmu proti nám. Červená je co? Nejlepší! Žlutá vítězí! Jdeme na to! Yeah!
zlaté klíče v bílém poli, porazíme kohokoliv. Ještě někdo? Za 4 dny se stihlo spousta her, kterých se v pátek zúčastnili i žáci některých plzeňských základních škol. U příležitosti konání Jamboree proběhl i slavnostní akt pojmenování skautských ulic v Plzni-Vinicích a hned první z 6 nových ulic se pyšní názvem Skautská. Protože všichni skauti asi čtou dodnes Foglarovky, tak jako druhou bych jmenoval ulici Foglarovu a pak už nastupují tedy Foglarovy hrdinové, a to tedy Dušínova ulice, Metelkova, Hojerova a samozřejmě nezapomněli jsme ani na létající kolo, takže tady máme i ulici Tleskačovou. Zatančit si mohli účastníci také na diskotéce, country bálu. Nezapomenutelné byly též aktivity na pláži a již zmíněný průvod Plzní. Ten byl zakončen na náměstí spoustou her pro skauty, ale i pro veřejnost. Hry byly v sobotu organizovány i v nedaleké Mlýnské Strouze. Zde si každý mohl vyzkoušet střelbu z luku, házení talířů, ale třeba i zahrát lakros a nebo jen tak posedět s kytarou. Šalino jako hororu, jedu si tam pro podporu. Večer u Boleveckého rybníku pak mohli všichni účastníci shlédnout zapálení symbolického ohně na vodní hladině a ohnivou show. Já osobně bych byl velmi spokojen, kdyby skauti, kteří budou zítra opouštět toto tábořiště, tak si odnesli pocit sounáležitosti, pocit toho, že skauting i v dnešní době je moderní a že rozhodně je in. Kdyby si samozřejmě odvezli nějaké vnitřní zážitky, pocity, ne nic hmatatelného. A co by se měli odvíst? Určitě to, co tady zažíváme všichni, takový ten pocit sounáležitosti, pocit toho, že to, co děláme, že je dobrý a takový to nadšení do další práce. A samozřejmě kontakty na nové lidi a na nové kamarády. Cílem skautského setkání bylo nejen velké množství společných zážitků a her, navázání nových přátelství, setkání se starými kamarády, ale také představit skautské principy a ideály veřejnosti. Mnoho lidí mylně vidí ve skautingu prvorepublikovou dětskou organizaci. Skauting se i přes 3 zakázané období vyvíjel do dnešní podoby, kde jsou děti všestranně vychovávány k přátelství, k povinnosti k sobě i ke společnosti, a to především formou her. Třetí z 529 body jsou žlutí. Druzí z 537 bodů mají zelení. První samozřejmě bílý z 596 bodů. A co na skautingu vidí ti starší, kteří mu věnují svůj čas? Určitý druh služby a poslání, které nás nenechává v klidu a jež nás vede k naplňování kdysi daného skautského slibu. No, bylo to úplně super prostě, nejlíp úplně. Přijedu určitě zas, jako. No, úplně všechny, já jsem tady teda od pátku, ale jako fakt skvělý je to. Spousta kamarádů, her. No, je to tady prima, je tady hodně skautů, každý je tady takový milej. A jaký dobrý byl včera na tom náměstí ty hry? Jak tam do sebe všechno šlo? No, průvod městem tam byl úplně nejlepší. A hodně lidí tam bylo, tleskali. Jsem pochopitelně plný dojmů a myslím si, že toto Jamboree je skutečně bez hranic, vzhledem k tomu, že třeba v oblasti programu si vůbec neumím představit, co by mohlo být ještě lepšího. Letošní skautské setkání mělo název Jamboree bez hranic. Jak již sám název napovídá, cílem bylo odstranit jakékoliv hranice, ať již ty geografické, věkové, zájmové či národnostní. O tom, že se to organizátorům bez zbytku podařilo a že lilie skautská v Plzni rozkvetla do nevšední krásy, svědčí i necelé 2000 nadšených skautů. Z věku dávný, na silných perutích, od velikého Vakondy k nám dobrá vůle přilétla, a mír všem již s vámi zůstanou. Jamboree 2008, nazdar!
Nazdar!